vítám tě u svého dalšího videa tady na YouTube. A dnešním tématem budou kurvy versus OnlyFans buchty. Tak pojďme na to. Tak tohle téma jsem si vybrala z toho důvodu, že jsem chtěla trošičku přiblížit zásadní rozdíly mezi společnicí a OnlyFans tvůrkyní, protože si mnozí pletou pojmy s dojmy. A úplně první zásadní rozdíl je ten, že vlastně kdyby společnice se prodává reálně za peníze, což znamená, že vlastně ty jí zavoláš, objednáš si, ona dojede, zaplatíš jí domluvenou částku za sex, ona se vyslekne, roztáhne ti nohy a roztáhne i tvým kámošům nohy a možná dáte i grupáč. Záleží to na domluvě samozřejmě. Jo, ale vůbec tady tohle to nesoudím, jenom to chci říct na začátek, není to vůbec žádný útok, ani nic, co bych chtěla brát negativně, jenom čistě chci podotknout, jak to funguje a dát vám i trošku náhled do toho, jak to vlastně opravdu ve skutečnosti funguje. No, co se týče OnlyFans tvůrkyní alias mě, tak my vlastně tvoříme content, který dáváme na sociální sítě, což znamená do virtuálního prostoru. Což znamená, že to je všechno virtuální realita, nikoli ta reálná. A to se spousta lidí plete. Další věc je ta, že jakoby já osobně se považuji za umělce, protože člověk musí být autentický, musí být svůj, když dělá tady tuhle práci. Jo, takže není to o tom roztáhnout nohy, je zatím spousta práce, kterou třeba vy, normální uživatelé sociálních sítích, třeba vůbec nevidíte. Tohle je asi takový ten první nejzásadnější rozdíl mezi OnlyFans buchtou a společnicí. Jdeme dále. Jak takovou vlastně jakoby společnici rozeznat od OnlyFans holky? Tak v první řadě jakoby OnlyFans tvůrkyně má většinou nějaký link na svých sociálních sítích. Já tam mám třeba veronikafoxová.com a vlastně přes tady tenhle link se můžeš proklikat úplně na všechny sociální sítě, na kterých působím, včetně právě mého OFF klubíku. Ale společnice, ta ne. Společnice se na sociálních sítích prezentuje I'm a very classy baby. Dovolená v Dubaji, dovolená vole, nevím kde, všude, většinou je to ta Dubaj, Afrodita Palace, Spa, Cartier, Gucci, Prada, Balenciaga, občas nějaký ten photoshoot, aby se neřeklo, protože vlastně to je jejich portfolio, že jo. Ale většinou jsou to fotky z akcí a fotky bez muže, dovolená bez chlapa, 1, 2, 3, 4. Exotika, Thajsko třeba taky, hodně holek lítá, takže jakoby tyhle holky si hrajou na influencerky a protože nikoho nezajímají, tak co takový holky udělají, aby byly zajímavější? Nebo aspoň, aby se tak cítili? Tu nejubožnější věc, co můžou, a to je ta, že si nakoupí followery. Bohužel to dělá i spousta známých holek, které už nějakým způsobem jakoby tu fanpage mají, ale chce vypadat jako, že jsem ještě lepší, jo? Prostě to je závislost, asi jako považuji tohle za nějakou závislost. A nakupovat si followery mi přijde totiž asi jako ten nejúžnější, co může být. Tohle je jedna z věcí, jako, vůči které jsem opravdu extrémně kritická, tím, že se věnuju sociálním sítím a pracuji s nimi, tak tohle je fakt něco, co neuznávám absolutně. Jo, já si dokážu představit, že bych byla jako, když se postavím do pozice muže, tak si dokážu představit, že bych prostě jakoby chodila s holkou, která má nakoupený followery, protože je to snadno rozeznatelné, její dosahy jsou absolutně nulový. Tak jak to je jasný, jako jo. Já zatím nevím, co si o tom mám myslet. Co má nakoupený followery? Chodit s nějakou holkou a říkat, ty vole, ty máš nakoupený followery, ty máš jenom 1200 followerů, to si skoupil jako. Zatím počkej ještě, ale a to ještě chviličku, já to pochopím vůbec. A tady se třeba bavím, v souvislosti se bavím jakoby už s těma opravdu luxusnějšíma společnicema. Pak jsou takový společnice, které to třeba neukazují. Jo, ty působí normálně, ale co udělají, taky si nakoupí followery, aby byly zajímavější a sdají tam fotky se nebo nevím. Prostě s chlapem. Nakoupit followery, ty vole, jako. To jsou přesně takové ty případy, kdy já vejdu do společnosti, když jdu jednou za čas tady ven, v okolí, protože jakoby v Ostravě asi řekla bych největší společnice, samozřejmě taky v Praze, ale jako Ostrava je tím docela proslula. Fotky s mužem. Já absolutně nechápu, jak může být někdo s holkou, která šlape. Jako, tohle je pro mě nepochopitelný. Jako založený vztah na tom, že buď o tom nevíš a podvádíš ho, což jako nevěra je dneska úplně normální věc, ale
Ale přece jenom bavíme se o trochu jiném druhu nevěry, protože vyloženě jezdí třeba fakt na ty akce, kdy si vezme prostě 20 a prostě líže tam prdel, anebo vole chodí a štěká po 4, jako. Jo, a to se bavíme o tom, co se opravdu děje reálně za oponou vlastně toho být společnice. A je to docela i dost nebezpečný povolání, ale o tom později. No, a nebo druhá možnost je ta, že ten kluk to ví a vlastně jí pase. Řekni, tak jak je závezu na tu akcičku a Buchta přitáhne třeba, že je fakt dobrá, umí to s těma chlapama, tak přitáhne 10 000 euro, jo. A frajer vysmátej, že jo. Jeho roční třeba výplata, že. Takže i vlastně takový muži jsou, kteří se nechávají vyživovat právě od těch holek, co dělají ty společnice, a což mi přijde úplně ubohý, bože můj, jako to mi přijde fakt úplně extrémně ubohý, ale budíš. Jako z pohledu toho, na toho muže, jako ne na tu ženu, jo. Ale prostě ta představa, já nejsem za tím, že já jsem feministka, až, bože, neměla bych být až tak velká feministka už, ale jsem feministka, tak si stojím za nějakou rovnoprávností mezi mužem a ženou, ale jako nedokážu si představit, že bych živila chlapa. Jako to by u mě neprošlo, no, já bych ho poslala. Já jsem Veronika Fox. Já nejsem typ holky, co by někoho živila a nechápu, jak vůbec toho můžou některé holky dělat, ale tím se dostáváme k tématu toho, že prostě většinou společníci dělají, a nejenom většinou, jako, co já si myslím, jako nějaký můj konstruktivní názor je ten, že společníci dělají holky, které se nemají rády. A nebo v tom menším případě holky, které jakoby fakt ten sex milujou. Jo, a řeknou si prostě, jako já kdybych milovala sex takovým způsobem, což já miluju sex, ale já nejsem ten typ holky, co by to střídala, protože když dochází k tomu samotnému aktu, tak dochází k výměně energií s tím člověkem a už nějakým způsobem se tomu člověku oddává, že jo? A ta představa toho té moci, že já bych dala někomu nade mnou moc, jenom kvůli tomu, že on by mi za to zaplatil a kdyby mi řekl, že mi prdel, tady bože, jako to si dokážu představit, nebo jako prostě... Dobře by to dělala, vole. Teďko mi vykuš péro a tě budu šukat, ježíš, prostě. Nemohla bych to dělat, prostě. No, to říká teď, vole. Takže tak. Kdyby tam dal nabídku někdo za 500 000, vole, pojď do toho, vole, tak jak by to prodala. Kteří právě měli ty společnice a brečeli mi, jak jim zlomili srdíčka, jak hledali lásku. Keci. To nemůžeš hledat lásku, ne, do prdele. Co jim nakonec ve finále vadilo, jo, když vlastně stejně týpek přišel a řekl mi, no víš, jako ta moje ex, měla celou šatnu Louis, Gucci, Prada, kabelky, úplně to z těch týpků tahala, víš, a já úplně OK, a co já s tím mám dělat, jako? Jo, a ve finále, když se zeptám, a tobě nevadí, že šlape, tak mi frajer řekne, ale ona když je se mnou, tak nešlape. Pravidlo číslo 1, jednou kurva, vždycky kurva. Jako tam už nic není, jednou kurva, vždycky kurva. Jako reálně, guys. Fakt já nevím, jestli jste naivní, nebo nevím, ale jakoby v momentě, kdy ta holka jednou se prodá za peníze, už to bude dělat celý život, vždycky. Ona už prostě, jakoby, když překročí žena tady, myslím si, tady tu hranici, tak si myslím, že už nic jiného dělat nebude. Takže tak. No. Takže tohle je vlastně jakoby takový náhled. Říká se to dobře, no, ale realita je přesně jiná. Světa společnic a on... Jako když si představíš, že někdy holka nic jiného nezbyde a tohle je nejlepší způsob, jak to udělat, ty vole. Taková holka, co tady má kde spát, kde to, o tom mluví. A ještě jede OnlyFans, no, nevím, no. Jako někoho pomlouvat, někomu jako, že někdo dělá lehkou ženu. Jako jsou lidi, co jsou lehký peníze, ale tak je plno lidí, co jako, nebo ty holky, co jim nic jiného nezbyde, aby šlapali. Nebo šlapali, aby si nějak vydělali, protože to ty vole, takový, já nevím, tady to jsou takový konspirační teorie, vole, všechno. Strašně dopodrobné, jako tam jde podle situace, ne, kurva, nemůžeš, vole, mluvit o tom, že někdo šlape, tak bude šlapat celý život. To vůbec není pravda. To vole, to jsou debaty, ty vole. Jako ta, co dělá OnlyFans a prodává tam za pár, nebo za několik, že dává fotky, to. Jen kdyby tam nějaký borec, vole, poslal, vole, 200 000, aby šla do trojky, tak si myslím, že by, vole, neváhala ani půl slova, vole, a šla by hnedka do toho. Když prodává za 60 korun, vole, nějakou novou fotku a aby ukázala kozy nebo kundu, kurva. A pak, ty pičo.
No a co se týče drog, to je taky hodně zajímavý téma a Jo, my spojuje si- se právě se společnicema, mnohem častěji než s OnlyFans jakoby tvůrkyněmi. No, Já osobně prosím, to pojď nám to vysvětlit. jsem poznala pár slečen, ale fakt jenom minimum, jakoby Jenom slečen? Jsem si třeba na párty něco dali nebo tak, ale jakoby pak jsem poznala slečny, které právě dělají Ty vole, kdybych tomu něco volali, je vymletá. Je lehká dívka, co dělá pro peníze, protože má nějakou osobu, když si dělají to. Přesně tak. společnice. Přesně tak. A Úplně, vole. To už nebylo jenom na Jako, párty. kurva, je už to vždycky reálně, kurva. Ty holky prostě točily na perníku prostě, jo. A v momentě, kdy někdo už jako si ujíždí na perníku, tak to už je úplně konec. Já jsem to v životě neměla. Já nevím, jakoby... Možná bys si směla dát. Asi jako... Bys neměla takový pičoviny. Nicméně jakoby po vizuální stránce to za mě jako dobrý není. Boxová. Prostě neumí ani skoro mluvit, jako jo. No a to A nemůže ani nejlepší je kouřit, úplně, vole. jako v momentě, kdy je žena, užívá perník. A vlastně si A umí fakt je prohrabávat, tvrdý vole, droga, vždycky. tak je To schopná jde. udělat cokoliv už cokoliv. Takže pak už to ty holky schopny nechat si nechcat do análu třeba. Což jako není výjimka z pravidla. Jak to na to kurva ví, Nebo vole. prostě já nevím, dělat všechny možné nechutnosti. No spíš jo, když vlastně něco šlehla a šla pak do toho Jsi leďte. prostě něčí světá děvka. Takže tak. Jinak další věc a další faktor je ten, Světá děvka, že vole. A já tak? s tím, co dělám, tím, že prostě jakoby se ukazuju veřejně, No tak co? tak jakoby u mě nedochází k tomu, že bych ohrožovala sama své zdraví. Jo, já jsem mám moc ráda, proto se ukazuju, já mám fakt hezkou pičku prostě. Ale ty holky, které jakoby vyloženě mají ten sex za peníze, tak extrémním způsobem riskují své zdraví, riskují pohlavní nemoci. prdel. A že ty Prdel má pohlavní prý nemoci pěknou. jako prostě tady jsou, jo. Další téma, který je úplně tabu, ale prostě nikdy jako, jak ten kluk může vypadat sebevíc. Vůbec agresivně. Sebevíc prostě jako... Má pěknou slušně pičku, nebo prostě, tak, že chápeš? Prostě nevíš, neznáš ho, jo, a Přesně. sedíš s někým, koho neznáš. A ten člověk ti předává tu energii a nemáš Ale tušení, má pěknou pičku. jestli je nakažený nebo není nakažený, nebo má nějaký inkubační doby nebo není. Takže to je to místo za mě extrémně Prostě velký mám hezkou riziko pičku. tady těchto věcí, nehledě na to, že si nedokážu představit, že mě olizoval nějaký nechutný chlap a přidával mi sliny jeho, to je prostě fakt jako nechutný. Jo, takže u mě jako to OnlyFans tvůrkyně k ničemu takovému nedochází. Jo. Takže já chápu, proč je asi společnosti jakoby Já jsem jako kondomy. ten OnlyFans odmítám, protože máme... Já myslím, že neznám právě. My máme jakoby asi Mám prostě nejlepší dobrou práce, co zprávu. může být. Přesně. Jo, takže Prostě jsem já chápu, na že posteli a tohle je fotím si opravdu pičku, hodně moji řešený krásnou téma, pičku. ale Když se někdo vidí ty víc, anál, že se tak ve mu fotím společnosti anál. Neřeší právě jakoby ten sex za A když si, ty prachy, které a když si jako připlatí prostě 20 společnosti korun, tak si strčím i do prdele. Myslím, že tohle Pořádného je černýho nebezpečnější čuráka. pro společnost, než jako nějaký OnlyFans. Jo, takže... Vždycky se ale zasměje tomu zjistila svému jsem, vtipu, jakoby, to je že hezky. Muži okolo 30 jsou mnohem Tak jako více povýšeně vždycky. akceptované, právě tady si, že Jo. jim nevadí, že ta buchta třeba už měla v sobě přes 500 týpků, jim to nevadí. Je to možná i dokonce vzrušuje, já nevím, každý jsme nějaký, ale týpci okolo 30 prostě jim nevadí šlapky, ale vadí jim OnlyFans holky. Oni přece Prosím. totiž chtějí, aby ta holka byla jenom jejich, takže když oni se rozhodnou chodit s kurvou, tak ona už je jenom přece jejich. A to, že jí projelo prostě před tebou prostě dalších prostě 1000 týpků, tak to je jako co? Jo? Teď těch 1000 týpků, co jí projelo, do ní dalo svoji energii. Teď, co ona všechno s těma týpkama dělala, teď si představ, že prostě začneš chodit s holkou a tvůj kámoš prostě řekne, jo, já jsem si ji zaplatil za 5, mi dala slevu, třeba například, jo, nevím. Já si myslím, že když Mi bych dala nedělala slevu. společnici, tak by do toho vůbec neměl tahat Ty máš vztahy, hezký protože to je úsměv, úplně ale nejvíc ty to máš nejhorší a ještě o 500 nejtrapnější, korun co můžete slevnější. udělat. A víš co, dělat? když nepůjčíš Žijte kondom, se tím, ale asi jako bych to potom končí jakoby teda když fakt použiješ domácím kondom, násilím, že máš jo, tam těch o dalších mužů. 500 Jo, levnější. kolikrát jsem teďka Takže to máš za 4. slyšela jakoby, já jsem se bavila s klukama, kteří prostě měli jakoby fakt ty kurvy, jo? Takže prostě No oni jasně. říkali ty příběhy, Jasně. vlastně slyšela zase příběhy z druhé strany od těch Jasně. kurv, prostě co u nich se doma děje a prostě nepoznala jsem žádnou kurvu, které by nebylo domácí násilí, anebo jsem nepoznala žádného týpka, který by chodil s kurvou a nebylo by tam domácí násilí, jo? Prostě
tam ti lidi jsou Tak jsi úplně někde jinde, vole. úplně, jo. No, A hlavně jako ty. fetujou všichni, to je, prostě to nemá úroveň tady tohle pro mě. Jo, v momentě, kdy člověk jako No. fetuje, tak prostě ztrácí na Fetují hodnotě lidi úplně jiný. takovým způsobem, já nevím, No. dá vůbec ty drogy neuznávám. Tady to spojovat s někým, tady to, co se týče, No no. a asi poslední otázka, která se tady k tomu vztahuje, je ta, proč jsem si já rozhodla. Možná někdo založit si fetuje proto, aby to OnlyFans. přežil, tady Já to jsem se vole, co ho rozhodla založit si čeká. OnlyFans z toho důvodu, že jsem Kuda prostě a nechci zvrácená. makat, přesně, zvrácená. Jsem zvrácená a miluju svoje tělo. Miluju Já svoje prostě tělo, prodám které svý chci tělo. ukazovat, jsem Jenom na neustále internetu. nadržená. A On je nadržená. taky z toho důvodu, že vlastně už dlouhou dobu jakoby jsem fotila, že jo, spodní prádlo. A rozhodla jsem se tu hranici posunout. Další dobu jsem fotila jakoby jenom prsa, což dělalo asi zhruba polovinu času, co já mám OnlyFans, jakoby jsem fotila jenom prsa. Ale to je úplně fakt, protože ti lidi stejně neví. Lidi jsou tak primitivní, jako jo, oni No. vidí prostě OnlyFans, vůbec neví ani, co tam máte. A já mám OnlyFans, takže já tady, co od doby, co mám OnlyFans, tak jsem asi jako nejžhavějším tématem tady u nás na vesnici v Ostravě. Jedna si v Ostravě, jo. Tématem, Tak to je hezky, to je cool. A se nedivím jako, Jo no. já mám fakt pěknou pičku totiž. Ty pič. Takže tohle je prostě důvod toho, proč dělám, co dělám, protože mi to baví. Takový bait prostě, chápeš? Rád, já mám ještě pičku, podívej se, vole, stáhni se OnlyFans, vole, podívej se na moju pičku, protože mám nejlepší tady v Ostravě. Ach jo. A pak se podíváš úplně jako každá vole jiná. Ta bude mít křídla, ne? Ach jo. Jo, Rebelko, to je ona z mého města, OK. A ty jsi z Ostravy? Hustý. Nějakým způsobem mě to A naplňuje. neznáš ji? A Tak přináší asi mi to nemá tak potěšení, hezkou já péčku, že ji já neznáš. přináším potěšení druhým, což znamená, že pomáhám lidem a dělám lidi šťastnými. Přesně. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like, budu moc ráda, Ne. když mi dáte odběr. Ne. Nastíním vám teďkom tak trochu, co se bude dít. Já jsem první, co dá Co dislike. můžete očekávat v dalším videu kecacím, tak v dalším videu kecacím se rozpovídám o O čem? sexuálním obtěžování, kterým jsem si prošla. Jaký máš krásný anál? Popovídám vám i o tom, jaký vliv má můj OnlyFans na můj reálný život, jakou daň jsem vlastně jakoby Velkou. musela zaplatit za to, že mám OnlyFans. Že jo. Takže tak. Takže Mě se spíš těším na vás u dalšího vadí tvý videa, keci. nezapomeňte mi dát Jako follow máš na to a pohled, odběr takže ti dám a dejte dislike. mi tady feedback, jak se vám video líbilo. Ne. Mějte se krásně. Dostane bombu. Ach jo. A to je dobrý. Holka, co se prodává za 16 korun, bude někoho srovnávat si, tak to jo. Tu jsem to chtěl napsat, vypadá to docela dobře, ale musím mít v hlavě seno. To jsi zabil, bro, přesně tak. Z toho, že eskorta vydělala mnohem víc za jednu noc. Šlapka se soudit, šlapku, to je vtip. Není mezi vámi žádný rozdíl. Jedna dělá v realitě, druhá na internetu. True, to je jako... Ale tak jako, zase taky tam jsou nějaký jiný, ale dobrý. Čekám na Ondru Bláhu a jeho vyjádření. Všechny jste špiny. Měl jsem tu zakázku, ale koukám, že tady už je vymeteno. Chtěl bych vidět míň. Sibiřan udělá bez tak reakci. No, klasika Sibiřan, a ten reaguje na všechno. Už udělal. Generál z Call of Duty, šlapka, malý šlapky, to mě baví. Jaký hejt, jako jo, no.